Jindra Hudeček, fenomenální lezec na skalách, ale i v horách. Svým způsobem první profesionální sportovní lezec, ještě v socialistickém Československu. Na skalách, horách se pohybuje 40 roků. Tak Jindro, jak to všechno začalo? Ty jakožto rodák z Hřenska, blízko Labský Pískovce. No tak ve Hřensku samozřejmě už jako kluci, když jsme si hráli, tak jediná možnost, jak někde válčit, jak někde si hrát nahoněnou s gangstrama, byla, že vzhledem k tomu, že to údolí je strmý a jsou to samé skály, byla vždycky vylíst po nějaké skále 3-5 metrů a dostat se na nějaké nedostupné místo nebo na místo, kde si získal třeba větší přehled o bojišti. Jo. Takže už tam jsme jakoby na ty kameny, na ty skalky lezli, ale nicméně to nebylo to horolezectví. Že jo. Ale potom asi ve 12-13 letech jsem začal číst hodně knížky a prostě najednou jsem čet Trůny bohů a Himalajští tygři a 10 velkých stěn, jo. A to úplně, no hele, úplně mi naskočila husí kůže, jo. Prostě, jak si to vybavuju, to dětství. Ale nejenom to, i jako hodně jsem čet o dobrodružství, o cestování a to horolezectví jsem si s tím hrozně spojil a začal jsem nějak potom prostě prahnout, jo. No a tak nějak, když mi bylo asi 14, tak prostě tam byl jeden kluk, o kterým jsem věděl, že jako leze, nebo že tak jako dřív lez, tak jsem se ho na to ptal a on říká, no hele, tady prostě v Labském údolí, tam lezou horolezci třeba na Vojtěcha, tak mi popsal, kde to je to místo, tak já jsem tam prostě vyrazil, vzal jsem si nějaký takový 30-metrový špagát lodní, ještě nějakou tu šmajsku, jak se tomu říkalo, a nějaký dvě železní karabiny, takový polohasičský, že teda půjdu líst a to vidím to, jak dneska prostě, jak jsem přišel do těch skál a teď tam byl Vojtěch, taková velká skála, byli nějaký teda horolezci a pak takový menší skála, takový Vojtišek se to jmenuje, jak jsem říkal, jak zkusím na tu skálu, asi taková 7-10 metrová věžička, byla tam nějaká čtyřka možná. No a říkám, tak jsem to nějak jako začal líst, co jsem si samozřejmě koupil předtím základy horolezectví, takže jsem to měl nastudovaný, tak jsem tam různě vkládal, asi dvě smyčky jsem měl a nějak jsem jako les nahoru, už teda ani nevím, jestli jsem vylez nebo nevylez na ten vršek, ale ty kluci z Vojtěcha mě viděli, shodou okolností to byl Zdeněk Weingartl a ten říká, hele, co tam blbneš, jako dítě viděli, že jo, líst a to, a já jsem říkal, to i prostě lezu a oni, hele, tak počkej, to ne, na to se vyprdni a pojď tady s náma radši, jo, takže mě vlastně dali lano a vylezli jsme starou cestu na Vojtěcha za 6, jo. A to byla vlastně první reálná skála, na kterou jsem prostě vylez a pak hned další víkend na to myslím, že zase už jsem šel do těch skal, že tam zase někoho najdu a na někoho se prostě jakoby přilepím a potkal jsem tam Karla Bělinu. Takže úplně největší prvojistopsovou legendu Labského údolí, že jo, a vůbec českých teda skal, že jo. No a s ním jsme hned začali líst už jako snad 7B, možná i nějaký 7C s Horním Lanem jako prvovýstup, třeba jsme ji udělali, ale já jsem se jenom zúčastnil toho prvovýstupu. No a poměrně mi to hned šlo, takže jsem pak už jsem prostě třeba šel, potkal jsem kluky a teď jsme začali jíst cestu a oni to třeba nemohli vylíst. Mě bylo třeba 15, že jo. Teď jsme lezli vzpomínku na Zabilku, myslím na skříň. A ten kluk nám říkal, hele, tady to nějak nemůžu vylíst a to, co budem dělat. Já jsem říkal, no tak kluci, puste mě tam, já to zkusím a najednou prostě jsem to vyvedl a vlastně první rok jsem se dopracoval jakoby k těm skoro nejtěžším výstupům tady v Labáku, to byly nějaký ty 7Cčka, myslím, že i 8Ačko, už jsem jakoby první rok vybojoval. No a pak už jsem začal ty cesty vyvádět, ale furt ten hlavní cíl toho lezení a ono to i vyplývalo z toho průvodce, když jsem si tenkrát koupil průvodce, tak tam bylo napsáno průvodce po cvičných skalách. Jo, to znamená, že vlastně už to ve mně zase potvrdilo, že vlastně to není to horolezectví, co já dělám, jo, že to jsou ty cviční skalky, jo, takže vlastně jsem hlavně se věnoval, nebo jsem se připravoval na to, že budu jít z horách. No a potom hnedka, zase asi v roce 80, jsem prostě přijel do Vysokých Tatér
Zabalil jsem si, načet jsem si, že jo, nějakýho průvodce, to byl ještě Puškáš něco, už teď nevím, jo, tak jsem si tam načet nějakou cestu, tak jsem si zabalil podle základu horolezectví výbavu, flanelová košile, jo, a tak dále. Asi podle základu starého chrousta, klasika, a, ano, ano, procházka. Jo, teďka jsem si půjčil boty popratky od někoho, půjčil jsem si nějaký spacák, jo, už prostě nevím, nějaký železný cepín, prostě peklo, jo. A že ti do toho skáču, no. Ty jsi byl organizovaný v nějakém oddílu v tuhle dobu? Ne, nebo to bylo ještě prostě ne, úplně solo, to bylo solo, to jsem ještě nebyl nikdy organizovaný. Ale pod dobrým vedením, bratři Weingartlové, jo, tak a ten Karel. A Karel a byl to Jirka Petřík a další lidi samozřejmě jsem potkával. Z Labáku tě vzali takhle pod křídlo jako mladý kluci. To byli chlapi o půl generaci starší než ty. To byli kluci, ano, o těch 10 až 20 let starší prostě, jo. No ale já už prostě, už se mi spíš dařilo listy těžší cesty, který oni tenkrát 7C v Labáku, to bylo za víkend 2 7Cčka se vylezly, že jo, to prostě jasný. Bylo skoro to nejvíc, co tady bylo, a navíc přeci jenom tam ta odvaha do té cesty nastoupit byla úplně jiný než dneska zkoušet něco, co jakoby třeba je na tvým limitu, protože tenkrát ty cesty měli 2-3 kruhy, takže první kruh ve 20 metrech, takže každý si říkal, no ty vole, tak mám to zkusit, nemám to zkusit, jo, takže to nebylo jako dneska, že u těch moderních cest, tak tam vlezu, no a když tak prostě u toho druhého háku si sednu. Že jo. A kdybys vzpomněl výzbroj, výstroj na přelomu 70. 80. No, let? To už vlezli? Jako samozřejmě byl nějaký pokrok, ale ještě jsem začínal z první rok určitě navázaný na laně, a druhý rok bez sedáku, jako bez sedáku jenom klasicky, že jo, na šíry, slaňoval se Dilfrem klasicky, že jo. A potom už snad během toho prvního roku nebo druhého, co jsem začal jíst, tak už jsem si sám doma ušil úvazek, prostě stlouk jsem ho s cvokama, z nějakých hadic prostě hasičských a k tomu hasičský prsák a lano, takový to český, že jo, tenkrát Juta to vyráběla, to se říkalo, že ty lana, to byly statiky, že jo, to nemělo žádnou pružnost, takže tam ten pád, to byla opravdu drsná věc a navíc jistil od kruhu, takže ten pádový faktor byl strašný, že jo. Takže to jako moc se nepadalo a to byla taková hláška, že jo, manekýni od Juty lezou pouze na tuty. Že nebylo možný v podstatě spadnout, že jo, to byl z toho marodnej vždycky, jo. Ale říkáš, moc se nepadalo, ale vzpomněl bys třeba v začátcích, že třeba někdo měl nějaký nepříjemný pády, nebo že nebo ty lidi měli ten morál ne, a tu soudnost, se že padalo se strašně málo. To prostě byla událost, když ono se i u kruhu se vlastně tím, že ten jistič seděl u kruhu, tak vlastně ono většinou se odstavovalo, jo? Že ty si vylez 2 metry nad kruh, říkal, hele, nemůžu to vylíst, tak on tě jako nějak sundal, jo? Ale pády to byla událost, když někdo spadl. Když to byl reálný pád, řeknu 5 metrů a víc nějaký let, to se nestávalo prostě. Nestávalo. OK, takže ale tím to brzdilo i tu výkonnost samozřejmě, že jo? Protože vlastně se lezlo někde na 50% té možné výkonnosti, protože se vědělo, že ten pád je velký problém, nebo často na některých cestách i smrt třeba. Že by se to mohlo být obě fatální. A od toho takhle i metodicky asi to bylo nějakým způsobem ošetřený v tu dobu i z vrchu, právě i v rámci těch oddílů, že se to nedoporučovalo. Se dostávám právě, když, jestli bys mohl další etapa, když už jsi dostal pod oddíl, protože ty jsi byl poměrně brzo, jak jsi měl teda raketový start, tak poměrně brzo jsi byl v repre, že jo? Jo, vlastně 2,5-3 letech lezení, jestli správně ano, počítám. Ano, já jsem se někdy do té reprezentace dostal v roce 82 díky těm svým výkonům, ale nejenom na písku i v horách, protože teď jsme to teda přešli, ale já jsem vlastně v tom 80. 81. každý víkend v zimě jezdil do Tater. Jo, to znamená, v pátek jsem končil někdy ve 4 v práci, v 6 jel vlak do Popradu, tam jsem byl ráno třeba v 6 hodin, vyrazil jsem do Stěny, tam jsem les, bivák, v neděli jsem to dolez, běžel jsem do Popradu, z Popradu jel, nevím, v 9 hodin večer vyhorlat a přijel jsem ráno do práce, většinou se zpožděním hodinovým. No. Jasně, jo, takhle jsem to dělal každý víkend, ale jsem tam hlavně solo, protože zase od Mirka Šmída, mýho pozdějšího kamaráda, že jo, jsem prostě měl nastudovaný ty jeho sola, takže jsem tam hodně les solo, že jo, super direktku na Kažmarák a pochylý oplotný na Jastrapku a Orient Express a levou šavli a nevím, těch cest bylo hodně. To jsou hodně vážné cesty, jako do teď. No, v té době asi byly, nevím, jako jestli dneska, ale tenkrát byla ta doba úplně jiná. Tenkrát vlastně bylo naopak nutný skoro tam bivakovat, přespat, protože vylíst to za den, to by každý řekl, to byl hovno výkon. Tenkrát byla taková ta hákovačka a
a měsíc ve stěně. To byl vrchol toho lezení. Jo. Tím se vlastně, tím se potvrdila ta obtížnost té stěny. Jo. A tak já si úplně vybavuju, jak dneska, když jsem vylez tu superku. Takže já jsem jí vylez a teď byly asi 3 hodiny nebo 4 odpoledne, už se teda smívalo. Že jo. A teď já jsem říkal, ale to když přijdu teďka na chatu, tak za první mi třeba nebudou věřit a za druhý řeknou, ty nějaký lehký ta cesta, rozumíš? Takže to, že jsem se nahoře ještě zahrabal a přespal jsem tam, abych prostě jako tomu dal to, že tam byl i ten bivak, jo? A druhý den jsem se teprve vrátil. Uh-huh. Dobře, tak teda teďka k tomu oddílu něco málo, nebo jakým způsobem by ty to já jsem jakoby tím, že já jsem se do toho oddílu dostal až jakoby v době, kdy už jsem fakt měl tu výkonnost jako dobrá, oni mě poměrně brali, takže jako jsem nebyl ani pod tím nějakým, řeknu, tlakem těch trenérů, že tam to jinak bylo tak, že musíš mít vylezený 3 trojky, abys mohl líst 4 a tak dále, jo, takže to bylo ale myslím si pro ten vývoj a pro ty základy dobrý, protože pak ty smrťáky, kterých dneska máš moře, tak tenkrát skoro nebyly, protože ty lidi opravdu byli k tomu vedený od začátku a byla tam nějaká ten výcvik, že jo? Dneska často lidi se podívají na YouTubeko a koupí si vercajka a jdou líst a pak tam máš prostě smrťák, jo. Takže, a jak to bylo se zahraničím v tu dobu? To no ještě nebyl žádný hit? V té době se jako v podstatě moc nedalo, ale tím, že jsem se pak dostal do té repre, tak tam už ty možnosti v podstatě byly, takže většinou byl 2x za rok byl reprezentační zájezd a tam se jelo, takže já jsem pak byl 82. hnedka, to jsem byl v Rusku nějak v létě, pak v zimě 82-83 jsem byl v Julských Alpách, tam jsme s Mikiškou z Karlových Varech z Varů vylezli nějaký první zimní přelez Petrnelly Chop na Triglav severní stěnu, jo, což je, myslím si, taky ještě furt dneska asi by to byl významný výstup, ale pamatuju si, jak ta motivace v tom mládí, jak byla ukrutná. My jsme byli asi na 3. dílce a teď ten myšák tam někde spadnul, letěl asi 30 metrů, ale v takových jako sněhových duchnách se tak jako odrážel, tak jsem ho nějak chytil prostě, jo, a on ztratil mačku, jo. No a my říkáme, co teď? A říkám, už to dolezem, ne? Nad náma bylo ještě asi 40 nebo 30 dílek, jo, prostě. No a dolezli jsme to, on teda celou dobu pak musel gymarovat, no pak na sestupu byl samozřejmě problém, že on s jednou mačkou, že jo, po ledu a tak, takže já jsem ho vždycky spustil, pak jsem buď slanil, nebo jsem k němu slez, no a asi za 5 nebo za 6 dní jsme to prostě vylezli, no. Takže to jsme dostali za to nějaký taky čestný uznání, takže to bylo dobrý, no. A přiznali jste mačku ztracenou? No jasně, to jo, věděli kluci. Jo. Prošlo to, jasně, prošlo to. No, to je fajn. No a potom vlastně potomhle jsem letěl ještě 83., kdy zase Zdenek s Pavlem měli zajištěný zájezd do Jižní Ameriky, už posvěcený, ale Pavku předtím, nevím, měsíc chytli záda, ale tenkrát už se to nedalo říct, poletíme jindy nebo tak, to už bylo všechno vystavené, takže mi nabídli to místo potom Pavlovi a tenkrát třeba jenom ta letenka stála 16 000 korun, když jsme měli plat, nevím, 1200 korun, jo. Takže ukrutný, jako, no, a to na to ty peníze neměl, ale Zdenda říkal, hele, protože chtěl, aby jsme tam i odjeli jako pár, tak řekl, já ti to půjčím a prostě mi to nějak vrátíš. No. Takže mi to půjčil, pak jsme si nějaký peníze vydělali v Americe, takže z toho jsem to nějak splatil a vlastně tam se nám pak podařilo vylíst Separate Reality, tenkrát jednu z významných cest, že jo, potom se Zdenkem jsme vylezli těžkou hákovačku Shield a já pak solo jsem vylez The Nose, jo, takže... Takhle jsme tam nějak, takže... nějak boxovali. Takže, ale říkám, ty zájezdy byly problematický, ale potom já jsem šel na vojnu, kde jsem byl v Brně, takže tam jako zase parádní trénink na Stránský skále, i když to je jakoby peklo dneska, tak tenkrát to bylo super prostě, takže každý den jsme chodili na Stránskou skálu na víkend, protože jsme měli tu vojnu takovou jako sportovní, něco jako Dukla, tak jsme vlastně o víkendech jezdili služebním autem do Atršpachu nebo do jiných skál. No, takže vejtřaskou do Adru. Vejtřaskou do Atršpachu, no. A takže to bylo jakoby z dnešního pohledu, i když se o tom jako mluví, o té vojně třeba pekelně, tak zrovna my jsme ji prostě měli v zásadě dobrou. I když samozřejmě neměl jsi tu volnost jako dneska, že ty kluci můžou od rána do večera trénovat na zimu, jet do hor nebo na skalky, jo, to nebylo. Ne? A ještě jsme přeskočili vlastně sousední Sasko, tam jsi taky operoval už v 80. Jasně. letech, poměrně jsi tam vlez hodně těžký cesty na tu dobu, desítky, 10 Bčka. Právě tam to Sasko bylo jediné místo, kde
oni byli jako trošku vepředu díky Arnoldovi, ty výkonnosti, a i tomu, že tam měli odevřenou tu klasifikaci. Takže my tady furt jsme jako, tady byla ta diskuze, jestli odevřít klasifikaci nebo ne, takže zkrátka se různě downgroundovaly prostě cesty, že jo, různě, aby nejtěžší bylo 7C, jo. Ale v Německu už to bylo odevřené, ne, už jsme četli, hele, to jsou devítky, pak 9Bčko, 9Cčko, že jo. Takže se tam začalo jezdit a tam byla i ta výhoda, že tam jezdila světová elita, že jo, takže tam jezdil tenkrát Wolfgang Gillich, Stefan Glováč, Jerry Moffat, Ben Moon, Jim Kerrigan. A s nima se tam potkal. Takže s nima jsme se tam někdy jako potkali a tam najednou pak přes ty naše cesty začalo takový i to světový soupeření, že vlastně já jsem nejprv vlastně trošku dohnal potom toho Arnolda a vlastně pak jsem přelez ty jeho, nevím, tenkrát tam třeba udělal 6 desítek, tak ty jsme všechny nějak přelezli. Pak přišel styl Rotpunkt, jo, který Arnold už jako, že on v té době už jako spíš jen dělal ty pro výstupy a už se k tomu čistě sportovnímu lezení už nedopracoval, jo. Takže pak začaly ty přelezy Rotpunkt, to jsme první vylezli, Rotpunkt přelez na Direct Superlativ, jo, což byla jako první desítka v Sasku tenkrát, jakoby Rotpunktová, jo. Ale to bylo prostě parádní, kdy my jsme v roce asi 82, nevím, nějaký časopis se přivez a tam styl Rotpunkt. A co to je? Bez odpočívání vlastně v kruzích nebo ve skobách, jo? Což byla novinka. Což byla novinka, nikomu nenapadlo. Lese, to každý les od kruhu, tam se dobrali a k dalšímu kruhu, jo? Mm-hmm. No takže najednou se to otočilo a najednou opravdu se začaly padat ty Rotpunkty, začaly se líst desítky Rotpunkty a ta klasifikace šla nahoru, ale ta výkonnost. A zároveň jsme tam třeba dělali prvovýstupy, o který se potom třeba snažili přelíst ty světoví borci jako Gillich a jako Kurt Albert. A my jsme zase viděli, že jsme třeba dobrý, že oni třeba ty některé cesty naše nepřelezli nebo tam popadali. Že jo. Takže bylo to zdravý soupeření. Jo, jo. Ale ještě, než se dostaneme úplně k tomu sportovnímu lezení, k té kapitole, tak abychom nepřeskočili vlastně tvoje působení ve Velkých horách, který paralelně s tím šlo a vlastně vyvrcholilo v 87. expedicí na Mount Everest. Jasně, jak já jsem říkal, pořád to byly ty cviční skály pro mě tak trochu. Jo. Takže sice bylo to lezení těch těžkých cest na těch skalách, ale furt jsem tam hlavně viděl ty hory. To znamená, já okamžitě, jak jsem se vrátil z vojny, tak jsme se Standou Šilhánem jeli znova v zimě do Jurských Alp. Tam jsme dělali jakoby první přelez nějakého superkuloáru, asi taky za 6, za 7 dní ze Standou, jo, v zimní stěně, takže nádherný zážitek. A potom vlastně jsem jel s ním někam do Dolomy, tam jsme dělali nějaký takový prvovýstup na Marmoládu. Pak jsem letěl 86. byla federální expedice do Jižní Ameriky, do Peru, takže tam jsem dělal, lezli jsme tam s klukama, já jsem lez solo na razak nějakou šestku, nevím už ty ledy, 70-80 tam byly nějaký, jo, takže to, já jsem to lez solo a za mnou les Bob Mrozek s Jirkou Jakešem tu samou cestu, ale já jsem to lez solo, to jsme se setkali na vršku, pak jsme spolu sestoupili a já jsem... Ještě kluci už jako byli unavený, já jsem se ještě cítil nabitý a tam hned vedle byla Jerupacha, tak tam jsem vylez solo takovou lehkou nějakou cestu prostě na vrchol ještě a kluci už ale, protože nám odjíždělo nějak autobus, tak už spěchali na cestu a já jsem tam pak sám zůstal 3 dny v těch horách prostě a tak to byla paráda. A teď do toho prostě jsem najednou viděl ty knížky Kenward v džungli, jo, a ta Jižní Amerika, tak zase jsem potom letěl na podívat se jezero Titicaca do Iquitos někde, takže to bylo zase... Tak jsi to pojil i s tím cestováním, samozřejmě, že jsi prostě to... nešel jenom po tom výkonu, ano, ale viděl jsi tam i ten rozměr, jo, další, to je jo, já jsem, potom jsem třeba letěl 86., myslím, jsem byl v Egyptě, jo, během zase jednoho zájezdu na pyramidy se podívat, jo, protože to zase jsem četl ty knížky, že jo, toho Cartera, jak objevil tu Tutanchamonovou hrobku a tak dále, jo. Jasně. A teď jsem tam jel tím vlakem, jo, ale tenkrát to byla ještě jiná doba, jo, protože prostě to spřijel do toho Egypta, tenkrát ještě to napětí mezi tím islámem, dejme tomu, a náma to ještě nebylo, takže ty lidi se k nám všichni jako chovali parádně a jet si s nima u jednoho stolu a prostě bylo to jako bezvadný dobrodružství. No. Super, a teda k tomu Everestu? A teďka vlastně potom po Jižní Americe mě draftovali na expedici federální na Mount Everest, nevím, jestli předtím, mezi tím byly ještě nějaký možná Alpy, jo, a tak dále, a to pro mě bylo právě teda to vyvrcholení, protože jako když jsem si četl ty knížky v těch 13 letech, tak jsem chtěl jet hlavně na expedici na Mount Everest. Jo.
No a tam jsme najednou jeli, takže to byl, a teď prvovýstup, že tam budeme dělat, jo, no takže tam jakoby teda jsme, do dneška to není jako vylezený ten směr, jo, my jsme tam šli, tam byl ten Boningtonová Hardway nebo Hard Road, jo, my jsme šli vpravo od nich a chtěli jsme vlastně prostoupit přímo tím rockbandem, to je stěna 200 metrů vysoká, kolmá, třeba pětkový lezení, ale začíná to 8200-300 metrů, jo? Takže lezeš v 8,5 kilometrech pětkový lezení, což bez kyslíků, bez nosičů, ani dneska asi nevím, jestli žádný pokus vím, že tam zatím nebyl, jo? Takže je to, asi všecko se vyleze jednou, jo? Takže to byl jako v té době nesmyslný jakoby směr, si myslím, jo. A my jsme se tam dostali asi do výšky 8300 metrů, tam jsme měli teda pekelný bivak, jo, s Jirkou Nežerkou, ještě tam byl někdo a ráno byl teda úplně vyčichlé, jo, my jsme teda, že jako dáme nějaký pokus, ale seš 8000 bivak, máš, nejprve jsme bivakovali 8000, pak 8300 metrů a ráno máš líst kolmý lezení, jo. Prostě nesmysl, že jo, samozřejmě. Takže to byl takový pokus, no, takže jsme tam strávili tu noc a ráno jsem byl rád, když prostě Pepík Nežerka říkal, jsme prdeli a cvaknul mě na fix a prostě mě poslal dolů a byli jsme dolů. No. Ale dobře to dopadlo. Dobře to dopadlo, nevomrzli jsme, neměli jsme žádný edémy mozku a tak, ale jako bylo to drsné. OK, a pak započala ta etapa vlastně toho vrcholového sportovního lezení už v rámci tréninku a zase trošičku jinou formou. Tak. Jasný, no, já jsem se vlastně vrátil z těch hor a ty hory jako takový se mi líbily. Samozřejmě ten Everest, tam jsem naivně myslel, že tam bude víc toho lezení, jo, v podstatě. A tam vlastně to lezení, zase říct, mimo tohohle úseku, o kterém mluvím, tak tam žádný lezení jako nebylo. No. Tak to zišel do jakoby hodně strmýho kopce, nebo tam byly nějaký úseky dvojkový, možná trojkový, vždycky desetimetrový nějaký Prahy okolo těch 8000, jo, ale jinak spíš to bylo takový to chození, takže to mě tak úplně jakoby nenadchlo, i když samozřejmě se mi to líbilo, ta expedice, to, ty nosiči jako tam v tom údolí a bylo to, to byla zase i ta jiná doba v tom, že tam ještě nebyli ty turisti a trekaři jako dneska, jo, takže tam byl v base campu a byli jsme tam my a jedna expedice, jinak nikdo, jo, takže to bylo ještě tam byly ty zbytky těch expedic, co jsem četl v těch knížkách, jo, dneska už je trošku jiný. Jo, ale aby jsme se vlastně vrátili k tomu, na čem jsi se ptal, teda, jo, a když jsem se vrátil vlastně z toho Everestu, tak říkám, nenadchlo mě to tam tak úplně a najednou jsme jeli líst někam do Arka v létě a tam jsem viděl závody Rockmaster a to zase se mi docela jakoby líbilo, tak jsem říkal, no tak to bych mohl zkusit prostě, jo, takže jsem v roce 88 začal hodně jako líst na skalách, jel jsem do Biu a tam se mi podařilo během asi měsíce vlíst, nevím, 10, 12 osumáček, 8A plusek, možná jedno 8Bčko. Francouzských, jenom doplňuji. Což na tu dobu jako bylo mega dobrý. Jo. Ale vlastně jak já jsem k tomu dospěl, teď si to vlastně vybavuji. Já ještě k tomu závodění a vůbec jsem se dostal ještě trošku jinak. To jsem zapomněl. Jak jsme byli v tom Arku, tam už jsem začal být sponzorovaný trošku Lasportivou, tak amatérsky. Protože tam přišel, tenkrát jsme začali líst díky Igorovi, možná Kolerovi, buď z Manolo to byl, nebo kdo tam ještě byl, nebo Mauricio Giordano, nevím, takový nějaký slavný lezec a přišli jsme do jedné oblasti a on říká, hele, tak co tady polezete, já jsem se tak ptal a on říká, no hele, tohle si dej, to je 7B+, nebo 7B, tak já jsem to vylez, on říkal, čivo, což dobré, jestli tohle znám, no dobrý, jo. A to pak kouká do průvodce, říká, ty vole, to je 7C+, to nevylezem ani my na on-site, vole, ty jsi dobrý, vole. Tak mě hned otáhl Sportivy a tam vlastně mě začali sponzorovat a na základě toho jsem říkal, mám asi možná tu výkonnost, tak jsem zkusil ty závody světového poháru a tam první závod samozřejmě propadák, nervozita, jo, někde 25. No a pak jsem jel někde do Norimberka, tam jsem se nějak dokonce musel jít z kvalifikace, ale kvalifikoval jsem se až do finále a byl jsem snad 6. Jo, a to jsem si říkal, ty bláho. No a pak vlastně 2 roky jsem se zúčastňoval toho světového poháru a většinou jsem končil mezi od nejlíp 2., 3., ale spíš okolo 5., 6. místa. Tím jsem se jakoby kvalifikoval do Rockmasteru, do Arka, protože brali prvních 10 nejlepších lesů ze světa. Tak jsem jel do toho rok na ten Rockmaster, kde jsem byl taky 10. No tak přeci jenom ta výkonnost proti těm ještě západním v té době lescům byl problém v té
tom trénování, že jo? Protože oni měli už umělý stěny, což nebylo tak důležitý, ale hlavně měli to zimní období, kdy tam mohli půl roku líst, nebo celý rok, že jo? Když to my tady jsme buď schybovali, nebo tady jsme si vysekali v labáku v lomu tři umělý cesty a udělali jsme, když bylo -10. Ještě tam jsou doteď. Ty jsou tam doteď a rozdělali jsme si oheň, jsme si nahřáli pazoury a prostě jsme to pětkrát vylezli, že jo? A tam snad jen takové dobrý, já jsem si udělal takovou vestu z písku. A ten písek jsem nabral doma, jo, a nevšiml jsem si, že tam chodila chcát a srát prostě kočka do toho. A teď zajímavý bylo, že ta vesta, když si opravdu makal, tak si zahřál, že začala smrdět, takže jsme říkali až do smradu. Jo. To jako je indikátor toho, indikátor, že to byl správný trénink. Že si do toho dal úplně všechno. Jasný. No a v tu dobu se prostě to politicky otočilo u nás, vlastně jsi byl v největší fazóně, bylo ti nějakých těch 27, 28 roků. Jo, ale já jsem nějak už jakoby trošku potom, po těch 2 letech toho závodění v tom světovém poháru, zas až tak, které mě to nebavilo. Jo. Protože najednou jsem viděl, že jedeš někam týden, cestuješ někam, jo. Pak tam prostě někde seš třeba ubytovaný v nějakým hotelu, že pak už ty závody nebyly ve skalách. To znamená, byl si v Lyonu hotelu, no, nebo někde. Bylo to už na umělých stěnách. No a teď si tam pak teda si les jednu cestu v Kvaldě, tak se třeba kvalifikoval, tak si šel do semifinále, v lepším případě do finále, no, že jsi vylez 3 cesty za 8 dní nějakého cestování a trápení se někde, že jo. Teď navíc jsme jako neměli moc peníze na to ubytování, takže jsi tam furt někde bydlel, spal si pod mostem někde často, jo, a jo, takže se ti třeba i měl na ten hotel, byl tak drahý, že si to nechtěl dát ty prachy, že jo. Takže to jako pak už mě tak úplně nechytalo a takže jsem vlastně najednou se to i otočilo a teď jako co budu dělat vlastně a najednou se naskytlo to, že ty firmy zahraniční, které mě sponzorovaly, najednou mi La Sportiva napsala dopis, jestli bych vlastně ty jejich boty nechtěl prodávat České republice, lezečky, že jo, a vůbec horské boty a tak je prodávám dodnes. No vlastně, prostě smysluplně využil kontaktů a jo, rozjel tady něco, co tady do té doby nebylo, byl potom hlad, jo, a fungovalo. Měl jsem nějaký peníze vydělaný z těch závodů, ale to bylo dohromady, nevím, jestli jsem třeba vydělal 5000 marek nebo 10000 marek, že za to třeba druhý místo a třetí místo v tom světovém poháru. Tenkrát bylo, myslím, že třeba 1000, 2000 marek, takovýhle nějaký sumy to byly. Jasně. Ale takže pak se prostě na začátku první půlku 90. let se víc soustředil vlastně na Rock Empire a Hudy jako takový svoji přezdívku vlastně dal. Firmu vlastně, co jsem jakoby rozjížděl, bylo, protože v té době už v tom roce 85 se taky nějak musel živit, že jo. To znamená, že jako já jsem začal vyrábět úvazky tak, jak to dělalo, nevím, možná 5-10 lidí v České republice, nebo jiný zase šili v oblečení, jiný šili spacáky. Tak já jsem se naučil šít ty úvazky, takže jsem jakoby tu firmu, to nebyla ještě firma, ale začal jsem ty úvazky prostě vyrábět někde tak v roce 85-6 a plynule jsem s tím přešel vlastně potom, když už se uvolnila ta možnost toho podnikání, tak jsem vlastně založil jakou menší firmu, kterou jsem potom přejmenoval na firmu Rock Empire a ta se rozvinula v dnešní firmu. Mimo lezení v horách a na skalách byl tvůj odvěkej dětský sen taky auta a motorky. V tom se taky realizoval. Jo, já jsem samozřejmě jako malý kluk, každý má takový ty svoje sny, ale ať je to teda chce být fotbalista, chce být kosmonaut, tak každý skoro chtěl být i motocyklovým automobilovým závodníkem. A to já jsem teda chtěl taky ještě dřív, když mi bylo těch 8-9 let, že jo. I proto jsem se později teda vyučil automechanikem, i když už mi do toho vlítlo teda to lezení, že jo. A takže pak najednou v tom roce 93 jsem si tohleto přání začal plnit, kdy už prostě jsem se tomu lezení nevěnoval, měl jsem trošku nějaký peníze, takže jsem si koupil motorku a s tou jsem se vlastně tomu závodění věnoval nějakých 15 let, až jsem se taky dopracoval z závodu mistrovství republiky, kdy se mi podařilo asi 10x zvítězit, jo. Tak jsem se dopracoval až do mistrovství světa vytrvalostních závodů, to znamená 24 hodin Le Mans na Boldor. A to je takový jako ty Himaláje v lezení, tak v tom motorismu jsou to zase tyhle ty vytrvalostní závody. No a pak už taky prostě zase to jakoby ustalo a vracel jsem se k tomu, co mě vždycky přesto nakonec bavilo nejlíp a to byly ty hory prostě. Jo. Takže ty úspěchy byly i v tom motoristickém světě možná srovnatelný
s těma v horách a ve skalách, dalo by se říct. To určitě, ale to lezení, to mě nakonec prostě bavilo vždycky. Vždycky to bylo to srdce. A ty hory teda. K tomu se vrátil. A to prostě zase mě potom inspirovalo potom takovým větším návratu k těm horám. Prostě, když jsem si vybavil rozhovory s Mirkem Šmídem, když jsme v 87. třeba byli na tom Everestu a často jsme spolu spali, jsme spolu ve stanu, takže večer, že jo, není tam co dělat, často tam 3-5 dní tam čekáš, než se něco bude dít, takže jsme hodně hovořili a hovořili jsme o horách a to on o té Patagonii mluvil prostě, jakože to je to nejvíc pro něj a tak já jsem to potom zpětně objevil a vlastně taky už tam 15 let jezdím a To je opravdu takový ty syrový hory ještě, jo, který už v Evropě moc nenajdeš, jo, protože samozřejmě tím, že to tady je jako už všechno skultivovaný, jsou tam lanovky, mraky lesců, mraky turistů, záchranáři, tak je to prostě jiný. Takže tam zase to je taková ideální fúze, takový splynutí jednak těch těžkých vícedélkových cest a do toho prostě ty echt hory, i když to nejsou 8000, ale prostě jsou ale to prostě ale je tam ten let, je tam ten vítr, je to tam, jo, je to člověk, když tě poslouchá, tak to je, že máš smlouvu s ďáblem a v životě jsi měl štěstí na fakt takový ty opravdu výjimečný lidi, že jo, a sám prostě v této linii pokračuješ, takže nějaký jo, tak shrnutí. Já si myslím, že když prostě opravdu jdeš za tím svým cílem a jako snažíš se samozřejmě, ono se snadno radí, dělej, co tě baví, že jo? Ale zase, když děláš něco, co tě baví, tak se ti v tom většinou víc daří a ono zase obráceně tě baví to, co ti jde, že jo? Jasně. Mě taky některý sporty nebaví, protože mi nejdou, že jo? Ale zároveň musíš být soudnej na to, co taky máš. Ale samozřejmě ale jsou pak sporty, jako to lezení, kde musíš mít tu schopnost vybalancovat, ale v tom motorismu je to taky, vybalancovat to, ty svoje schopnosti oproti riziku, který to přináší, aby si vyvážil to, kdy ještě ten krok udělat a kdy už se vrátit. Jo? A to, ale zároveň ještě, abych ti neutekl z té otázky, prostě potom, když se dostaneš na ty limity, tak tam prostě potkáváš podobný lidi a potkáš ty zajímavý a správný lidi, jo? Který najednou ti odevřou zase třeba další obzory, jo? Nebo jasně. Inspirujou. A to i vlastně tím seš pro ostatní, tohle taky ne. No já doufám, že trochu jo, ale nejhorší je, že stejně prostě najednou vidíš, kolik z toho mohl třeba udělat, kolik z toho nedotáhl, kolikrát si to vzdál prostě, jo. Takže opravdu, když to pak člověk hodnotí zpětně, a to bych právě chtěl říct těm třeba mladým, který něco dělají, že z začátku si myslíš, že to nejde, nebo že to je fakt těžký, a když to pak jako dokážeš, nebo i když to nedokážeš, tak si vlastně řekneš, ty vole, já jsem pro to udělal třeba jenom 50% toho, co jsem mohl. Jo, takže vždycky tam je rezerva. Dobrý, tak tím bych to asi ukončil. Díky. Jo. Paráda. Zabrat a nepolehovat. No,